je vlastně technika, kdy se používá jenom ten stíravý pohyb v ose štětinami a přitom provádíme vlastně takový otáčivý pohyb tím kartáčkem. A pokud tento pohyb přidáme ke krouživým pohybům nebo vibračním pohybům, tak potom ta technika se nazývá modifikovaná. Takže modifikovaná Stillmanova metoda znamená posazení štětin v oblasti připojené gingivy, tedy tady, v tomto místě, nikoli do sulku. Pokud posadím do sulku takto, tak už je to basová technika. A u obou těchto technik provádíme ne krouživé pohyby, protože krouživý pohyb je velký kruh, jo? Kterým pokryjeme celou korunku, nebo u dětské techniky, která je doporučovaná dětem, Founová technika. Tam vlastně děti, pokud nemějí ještě vyvinou tou motoriku, tak dělají krouživé kroužky takto vlastně přes oba ty zubní oblouky ve zkusu. Takže zpět, modifikovaná Stillmanova, drobné krouživé pohyby, rychlé drobné krouživé pohyby dělám proti připojené gingivě tímto způsobem. Princip je ten, že masíruju tu dáseň, takže ta dáseň je lépe prokrvená tou masáží, lépe je prokrvená, lépe vyživována živinami. Takže to je důvod, proč vlastně se doporučuje tato technika u atrofie parodontu neboli u gingiválních recesů. Takže rychlé vibrace proti připojené gingivě a na závěr stíravý pohyb, a to je ta modifikovaná Stillmanova metoda. Kdybychom tam neudělali ten stěr a dělali jsme jenom ty krouživé pohyby v této oblasti, připojená gingiva a přilehající část, pak by to byla klasická Stillmanova technika. Můžu se zeptat jenom, tohle je roll and sweep technika? Tohle sweep? Ne, roll and sweep. Já jsem našla někde ještě, jako, že se to jmenuje roll and sweep. No, tak to je zase kombinace krouživých pohybů. Roll je krouživý pohyb a sweep. A jestli to jako to stejné, jestli to je jako to stejné. Paní doktorko, musím se vám přiznat, že ten termín jsem nesčetla, neslyšela, ale v podstatě roll znamená kroužky a sweep znamená stírat. A v češtině se z toho udělalo, že je to modifikovaná. Takže roll and sweep je vlastně modifikovaná krouživá technika. Jo? Tak, Stillmanova modifikovaná. Pokud posadím výše, tedy do této partie, do krčkové partie, tak, aby ty štětiny vlezly do sulku nebo do parodontálního chobotu, a už jsme to u toho tedy. Proč je vhodná u toho zánětu? Protože jsou tam parodontální choboty, které jenom stíravým pohybem nebo těmi vibracemi v oblasti připojené gingivy nevyčistíme, tak proto u parodontálních chobotů nebo u zánětů gingivy intrasulkulární technika basová. Vždycky ta vibrační fáze tato je delší než potom to jedno setření. Jo? Tady déle vibrovat, aby se vyčistil ten sulkus a zároveň se masíruje ta dáseň a nakonec se vytře. Dobré je se vrátit vždycky na stejné místo. Minimálně dvakrát, lépe třikrát. Zase záleží na tom stupni toho postižení parodontu. Pak se posunu dále. Tímto způsobem vlastně projdu kolem zubního oblouku dole, zvenku. Zevnitř pokračuji tak, že laterální úseky čistím opět pod úhlem 45 stupňů, přikládám proti marginální gingivě, začnu vibracemi a setřu. V laterálním úseku ten kartáček pokládám takto podél toho zubního oblouku
Vepředu, kdybych tam dala ten kartáček takto, tak vlastně nepřilne ke všem plochám. A princip čištění je ten, že musí být vyčištěna každá plocha. Všechny zuby, všechny plochy, takže na orální straně, jak dole, tak nahoře, přetáčíme kartáček do osy zubu, přiložíme podél zubu, zase uděláme to vibrační pohyb a setřeme jeden zub vedle druhého. A poslední, nakonec musíme vyčistit i kousací plochy. Techniky doporučované popisují, že tam může použít vodorovný, horizontální pohyb, ale já doporučuji pacientům i na té okluzi krouživé pohyby. Protože jakmile někde dovolíte horizontální pohyb, tak pak už to budou dělat automaticky všude. Jo? Takže z psychologických důvodů i tady na té okluzi doporučuji krouživé pohyby. Pak uděláme totéž v horní čelisti. Akorát s tím rozdílným postavením, dole přikládám takto proti slunku a nahoře přikládám takto proti slunku. A zase dělám vibrace a stírání a systematicky objedu celou čelist. A poslední technika, kterou bychom si měli teda ještě zopakovat, je Chartersova. Tam přikládáme štětiny pod úhlem 45 stupňů, ale ten úhel 45 stupňů je mezi, dalo by se říct mezi dásní nebo kořenem, jo, mezi kořenem a štětinami, zatímco u basové techniky je 45 stupňů mezi štětinami a korunkovou částí. A u toho Charterse posadím tedy opačně, zase začnu dělat rovné krouživé pohyby a zároveň s těmi krouživými pohyby vlastně posunuju ten kartáček po povrchu zubů až do okluze. Tímto způsobem vyjedu až do okluze, takže jinými slovy i tady vlastně děláme ten vertikální pohyb, ale děláme ho souběžně s těmi drobnými vibračními. Zase nemocný parodont. Jo? Nemocný zánětlivě. Obě basová technika i tedy Charters je hlavně pro zánětlivě postižený parodont. A ještě udržíte myšlenku, já bych na to mohla zapomenout. A když si uvědomíte, jak je obtížné víceméně to posazení těch štětin pod tím úhlem 45 stupňů mezi kořenem a štětinami, tak vlastně, když se nad tím zamyslíte, tak z té orální strany tohleto posazení je velice obtížné v těch laterálních úsecích. Možná trošku, když má pacient vykloněné zuby dopředu, tak možná, že by to šlo v tom frontálním úseku. Ale ty laterální úseky podle mé zkušenosti Chartersova technika nevyčistí moc dobře, takže pak je třeba samozřejmě ještě dočišťovat. Poslední ještě, paní doktorko, a opět nesmíme zapomenout na čištění okluzních ploch. Zase z psychologického hlediska raději ty krouživé pohyby, ale původní klasická technika popsaná tím, že se tam dělají vlastně horizontální pohyby po té okluze. Paní doktorko, já si myslím, že nám někdo říkal, že může poškozovat jako marginální Chartersova? Ne, paní doktorko, možná, že to říkali u basové techniky, jo? A to je právě ten důvod, že se nesmí basová technika doporučovat pacientům s atrofií parodontu. Protože uvědomte si, vybaďte si ten obrázek, nebo já ho tam vrátím, možná, že mi to nedá. Jo, máme ho tady. Podívejte se, tady máme teda ten recesus a když vy tam položíte ten kartáček takhle proti tomu slupku a budete tam ještě dělat ty vibrace, tak vlastně budete tlačit proti tomu úkonu. Jo? Takže v tomto případě ten pacient by si to poškozoval. Takže možná, že tohle to vám říká. Jo? Máte ještě nějaký dotaz?
Tak pokud ne, jo. Jak by se čistily ty distální plošky těch posledních molárů? Distální plošky, které plošky? Tady ze zadu? Jo, ano, dobře, správný dotaz. Buď pokud pacient je schopen, tak buď z vestibulární strany zavede ten kartáček takto, anebo z orální. A pokud se tam nedostane klasickým kartáčkem, tak pak může použít na dočištění míst, která jsou špatně přístupná, jednosvazkový kartáček. Jo? Takže jednosvazkový nejen u single techniky, nejen u Stillmanovy metody, u recesů jsme říkali Stillmanovu techniku a ještě se tam většinou, takže u recesů stíravý pohyb můžeme tady v této oblasti tam dát tedy ty vibrace, které jsme si říkali u Stillmana a potom tam přidáme ten stíravý pohyb. A většinou tady, když tam prominuje okraj té volné gingivy, tak je tam takový schůdek, na kterém se usazuje tlak a který ta Stillmanova technika úplně dobře nevyčistí. Takže pak se u těch recesů té Stillmanově metodě ještě doporučuje dočištění jednosvazkovým kartáčkem, jemným krouživým pohybem, zase ne proti dásni, ale kolmo, tak, aby se tam očistil ten povrch toho kořene jednosvazkovým kartáčkem. Samozřejmě, kromě klasického čištění klasickým kartáčkem, existují elektrické kartáčky, to se dočtete, nebo už jste zmiňovali, tím nechci obtěžovat, ale pochopitelně jednou denně ještě přidat interdentální techniku, čištění interdentálních prostor. A jaké máme pomůcky pro čištění interdentálních prostor? Floss, jedna možnost, další, kolegyně ještě dneska nic neříkali. Mezizubní kartáček a pak ještě jsou superfloss, ano, a párátka. Jo? A který z těch prostředků interdentální hygieny je nejefektivnější? Mezizubní kartáček, a to se týká hlavně oblasti prémoláru, protože si vzpomenete na morfologii zubů, prémoláru, morfologii kořene, že ty prémoláry, obzvlášť dolní, bývají takový ten piškotovitý tvar. A když tam zavedeme vlákno, tak to vlákno očistí ty nejvíce prominující části kořene, ale tady ta prohlubeň zůstane nevyčištěná a tady vlastně zůstává plach a proces se posunu úponu směrem apikální. A když použijeme kartáček interdentální, tak vlastně ten kartáček takto vyplní, vyčistí i ten prohlubení, piškotovitou prohlubení. A ještě je další pravidlo, kdy používat floss a kdy interdentální kartáček, a to je to nejzákladnější, vlastně by se dalo říct, že záleží na tom, jak jsou uzavřené interdentální prostory. A jestli vidíte trošku tady ten obrázek, tady u té atrofie parodontu vidíte, že ty interdentální prostory jsou zcela vyplněny interdentální papilou. Takže v takovémto případě je doporučován floss. Jakmile pacient už má určitou recesi té dásně na základě úbytku tkání parodontu zánětem, tedy jsou tam trošku otevřené ty interdentální prostory, jak to vidíme třeba tady na tom obrázku, nebo tady, tak pak vlastně v tomto případě je každopádně vhodnějším prostředkem patřičně velký interdentální kartáček. A co to znamená patřičně velký nebo dostatečně velký kartáček? Aby se ty štětiny dotýkaly ve všech místech. Ano, aby se dotýkaly vlastně těch přiléhajících aproximálních ploch.
Jakmile jeden kartáček velký a musí ho